Intermezzo. Ani dnes, kdy vše vidím tak jasně, nepřestávám neudivovat, jak málo z toho, co se duše naučila, přinese si s sebou do dalších životů. Jak se jediná duše stejných kvalit může chovat tak odlišně v různých tělech, jako by tělo bylo nádobou, která určuje její tvar a naplní svým obsahem útroby stromu, zajisté nebude mít takové možnosti projevit své vlastnosti jako v těle lidském. Z tohoto hlediska je štěstím narodit se jako člověk, ačkoliv život lidský přináší jen málo radostných okamžiků, leč může přinést i mnohá poznání. Proto je velikým prohřeškem takový život promrhat, neboť jen málo kterému tvoru bylo dáno tolik svobodné vůle jako člověku.